Projděte se krajinou mezi kopci, které kouří. A pociťte závan z bublajících jezer smrti. V těchto končinách je doma klam s iluzí. Nic není takové, jaké se zdá být. Takovou krajinu umí stvořit jediná síla na zemi. Slavkovský les pořád vydechuje jedovaté zemské plyny. A české středohoří přímo křičí, tady buráceli sopky. A možná jednou znovu budou. Z této hory věštěla kněžna Libuše. Kdo ví, jak si vysvětlovala, že se její vrchol zelená po celou zimu a že se z něj kouří. Se sopečnou činností to ale nemá zhola nic společného. Jádrem Boreče je rozpukaná skála. Funguje vlastně jako komín. V zimě je sutěmi na úpatí nasáván studený vzduch, aby se uvnitř kopce ohřál zbytkovým teplem minulého léta. Teplý vzduch pak jako fén fičí z děr na vrcholu. Těmto průduchům se říká ventaroly. V jejich okolí nikdy nemrzne. Proto je vrcholek Boreče pořád zelený. Žádné sopečné plyny. Obyčejný průvan. Ani jeden z kopců středohoří nikdy nebyl činnou sopkou. To, co nám je dnes připomíná, jsou ve skutečnosti podzemní přívodní kanály z kamenělého magmatu. Tvoří je horniny tvrdší než ty v okolí. Proto z krajiny ční, jako by byly vypreparované skalpelem. Jeden z nejznámějších kopců středohoří se vypíná uprostřed nížiny. Ani ten ale nikdy nesoptil. Posvátná hora Čechů. Říp se zvedá v uctivé vzdálenosti od samotného středohoří jako jeho posel. Z nížiny ale neční osamoceně. Hazmburkem jsou jako dokonalý poutač na české středohoří. Je tady všechno, co je pro tuto krajinu typické. Významná kulturní památka, zbytky skalních stepí, les i svérázná kulturní krajina kolem. A k tomu přece jenom ještě něco extra. Ve stínu Řípu na jeho úpatí na prazvláštním místě nacházíme jednu z nejvzácnějších českých bylin. Málem už vyhynul. Na světě zbývalo posledních několik trsů starých přes 80 let. Všechny do jednoho rostly právě jen tady, pod Řípem. Teprve na konci 20. století si lidé uvědomili, že vyhyneli tento divoký karafiát, vyhne tím jednou provždy pro celý svět. Během několika málo let se díky záchrannému programu populace hvozdíků rozrostla o stovky nových rostlin. Endemity ale nemusí být jen zvířata nebo rostliny. Na tomhle kopci se odjakživa nacházely úlomky i celé krystaly vzácného typu aragonitu. Je to jeden z nejslavnějších českých minerálů. Může za to jeho průhlednost a medová barva. Nikde na světě se nenašly tak velké a krásné krystaly aragonitu jako tady. České středohoří je v krajině střední Evropy zjevením. Tím je i pro českou přírodu. Kromě mnoha vzácných bylin se na úpatí stepních svahů podařilo přežít jediné naší zemní veverce. Dříve nenáviděný škůdce, hubený po statisících, dnes kriticky ohrožený druh, na většině území státu vyhubený. V červnu mláďata nesměle opouštějí bezpečí podzemí.
Stačí náznak nebezpečí a zmizí rychlostí blesku v jednom z mnoha vstupů do svého podzemního labyrintu. Pro člověka vedla v dávných dobách přes středohoří jediná cesta. Buď po vodě, nebo podél ní. Labe tvrdohlavě proniká masívem českého středohoří. Tohle místo má pro Čechy zvláštní kouzlo. Labe proráží středohoří dramatickou soutěskou, která odpradávna symbolizuje bránu. Bránu dovnitřních Čech. Porty Bohemiky je starou vinařskou a sadařskou oblastí Čech. V této zeměpisné šířce už se obvykle víno nepěstuje. Je zde výjimečně příznivé mikroklima. Lidé pod holými kopci založili své sady a zahrady. Vytvořili mozaiku polí a pastvin, oddělených od sebe řadami kamenic. Vznikl pozoruhodný labyrint kulturní krajiny a do něj se začaly šířit vzácné druhy teplomilných rostlin. Když byla před lety náhodou objevena tato lokalita, rostlo na ní posledních pár rostlinek vzácné orchideje. Obnovené kosení jim postupně vrátilo jejich domov. Dnes jsou staré meze a bývalé pastviny na Úštěcku jednou z jejich nejvýznamnějších evropských lokalit. Jméno získala podle typického zbarvení vrcholu svého květenství. Nejtypičtější květy jarních stepí jsou zároveň ty největší. Koniklec otevřený i koniklec luční český postupně spíše ubývají. Za to jinému poslovi jara se díky obnovení kosení a pastvy daří čím dál líp. Semínka hlaváčků k nám na konci doby ledové zavál vítr až ze Sibiře. Zatímco hlaváček jarní je všeobecně známou rostlinou, jeho bratránka, hlaváčka letního, možná přehlížíme. Roste už jen na okrajích polí, kde se hospodaří po staru, bez chemie. Z polního plevele se stal ohrožený druh. Kdybychom dokázali zachytit některé z kopců středohoří v průběhu několika tisíc let, viděli bychom, jak bez ustání roní kamenné slzy. Ty se pozvolna sunou až k úpatí, odkud je lidé odjakživa odnášeli a stavěli z nich hrady, své domy, zítky. Kamenné moře. Další z fenoménů českého středohoří.
kdysi celistvá skála neustále podléhá zvětrávání. Kameny jsou dodnes nestabilní, nespevněné sebemenší vrstvičkou půdy. Skutečná kamenná poušť. V divoké krajině mezi strmými kužely se usadila vlídnost. Kde tedy jsou ta opravdová sopečná dramata? Nevypadá to ale právě tady, ve světově proslulých lázních západních Čech. To nejcennější, co tu volně proniká zemskou kůrou na povrch, je posledním dozvukem bouřlivé sopečné minulosti. Všechna ta kouzelná voda se nerodí v hlubinách země pod městy, ale nad nimi, uprostřed plání Slavkovského lesa. Na náhorním plato pochopíme, proč se tomu zde říká Slavkovský les, a ne třeba Slavkovská hornatina. Souvislé, převážně smrkové lesy vzdáleně připomínají tajgu. Pořád ukrývají rozsáhlé močály, stejné, jaké popisují už středověké kroniky. Odtud voda prosakuje hluboko do nitra země, přijímá vzácné minerály a v některých z lázní pod kopci pak znovu vyvěrá na povrch v podobě léčivých pramenů. Rašeliniště vždy existují na hraně mezi životem a smrtí. O těch ve Slavkovském lese to platí dvojnásob. Život na rašeliništích je smrtí přímo podmíněn. Koncem května se na březích rašeliných jezírek a tůní začínají objevovat typicky načervenalé plochy. Způsobuje je malá rostlinka, ale velká bojovnice. Spousta právě vylíhlých komárů a jiného drobného hmyzu, lapených do pasti trávicích enzymů rosnatek, jim dodá potřebné živiny, které v chudé rašelině chybí. Je obdivuhodným evolučním výkonem titěrné rostlinky, která se kvůli svému přežití musela stát masožravou. Je to prostředí tak drsné, že lovcem se musela stát ještě další rostlina. Taky ona polapí svou oběť na lepkavé listy. Květy tučnic jakoby se napůl usmívaly a napůl šklebily, vysoko nad lepivou pastí svých listů. Na několika místech Slavkovského lesa vykvétá další z mála skutečných endemitů naší přírody. Po důkladném bádání bylo s definitivní platností určeno, že těmito kvítky se může na celém světě těšit jen ten, kdo zavítá do Slavkovského lesa. Tam, kde neroste les, jsou běžné květnaté rašelinné louky. Na nejzamokřenějších místech se rozlévají jedny z nejvýše položených rybníků v České republice. Voda je doslova všude.
zvláštním magickým centrem lesa jsou tři kříže na holé hadcové skalce. Na 14 jarních dnů v roce se louky pod nimi promění v barevný výkřik. Žluté hlavičky úpolínů a drobnějších pryskyřníků strhávají skoro všechnu pozornost. Tak, jako jsou dnes běžné chudé pamperiškové louky, byly ještě v polovině minulého století hojné právě louky plné úpolínů, kosatců, rosnatek, tučnic, suchopírů, orchidejí. Překvapivě právě v rašeliništích a podmáčených loukách má dnes krajina uchovanou tu nejživější paměť své žhavé sopečné minulosti. Zadržte dech, protože tady ze země na mnoha místech skutečně příští jedovaté plyny z hlubin. Když v lese ucítíme nezaměnitelný zápach po skažených vejcích, víme bezpečně, že se poblíž nachází průduch, kterým z nitra země proniká na zemský povrch oxid siřičitý. Těmto průduchům se říká mofety. Společně s oxidem uhličitým vytváří na dně mofet neviditelný koktejl smrti. Cokoliv živého se nadýchá jedovatých oxidů, zahyne. Hmyz, ptáci, hlodavci. Plyn v těchto místech uniká tak intenzivně, že země syčí. Stačí, aby trochu zapršelo a hned vidíme, kolika různými průduchy plyny vyvěrají. Tyto plyny jsou těžší než vzduch, proto se drží při zemi. Je to doslova dechberoucí zážitek. Kyslík je vytlačen do vyšších sfér. Po několika minutách se u nejsilnějších vývěrů cítí člověk malátný, unavený. Půda je tady tak prosycená směsí plynů a vody, že se doslova houpá pod nohama. Pohádková krajina má pohádkové vlastnosti. Ze země nevyvírají jen plyny, ale také desítky pramenů té nejkvalitnější minerálky. Kyselky výrazných vůní i chutí s mnoha blahodárnými účinky na lidský organismus. Vypadá to jako zlatou fólií potažené mangrovy z tropické Ameriky. Třpití se to jako zlato, ale je to jen klam, odlesk slunce, res. Kyselé jezírko, na jehož březích se vysrážely silné železité nánosy z farské kyselky. Páchnoucí bažina, plná pijavic a komárů. Pohádkově tajemné, bublající lesy umí i jiné kousky než přízemní lagun jedovatých plynů a houpající se zem pod nohama. Dokážou nemít vůbec žádnou zem a přitom na nich roste tráva. Pohledy z výšky prozrazují, že celá louka je doslova plná vody. Jenomže není louka jako louka. Zrádnost těchto travin můžeme odhalit na jaře, když se jednotlivé plovoucí ostrůvky teprve spojují. Zrychlené záběry nám umožní uvidět, že tráva vyrůstá přímo z hladiny, plave po ní. Nepřichycená ke dnu a hnána větrem se zhlukuje do stále větších a souvislejších porostů. Místy úplně zaroste hladiny potoků, tůní a mokřadů. Všechnu tu vodu odvádí hlubokými údolími několik říček. Teplá se do hornin Slavkovského lesa zakusuje místy tak vehementně, jako by chtěla vyhloubit kaňon. Ohře si počíná stejně kurážně, ale ještě o něco parádivěji. Z jejich vod vyrůstá romantické skalní defilé, nazývané lidově podle legendy Skamenělá svatba.
Jiné kamenné strážce řek už nevytvořila příroda, ale lidé. Některá sídla Slavkovského lesa jsou skutečné architektonické a krajinářské skvosty. Dříve jsme uměli pohádkovost krajiny násobit. Všech stran je obklopen horami, ale sám je vlastně nížinou. Velkou pánví. Pánví plnou vody. Ne jen tak ledajaké. Tady příroda vaří prapodivné omáčky. Proto těmto místům němečtí osadníci říkali sós. Omáčka. Kolik má barev, tolik má i chutí a vůní. Vítejte na planetě Sós. Uprostřed Sósu se vytvořilo něco, co je v celé Evropě unikátní. Křemelinový štít. Štít je budován hlavně schránkami odumřelých mikroskopických rozsivek. Ty žily v obrovských koloniích na dně pradávného jezera, které se zde rozlévalo. 7 metrů silná vrstva křemeliny je proslojená solemi minerálních vod. V suchých obdobích se sůl vysráží do podoby krystalků. Ty na křemelině vytvářejí různobarevné povlaky, dodávající krajině neopakovatelný výraz. Uprostřed je štít tak slaný, že na něm vůbec nic neroste. Je to svět tisíce odstínů okru, zelené i šedi. Na vlastní oči vidíme, že se to dělo. Teprve to utichá a my se tomu můžeme divit jako malé děti. Krajina klamů a zdání. Krajina neodlučitelnosti života od smrti. Jsou to opravdu jen zbytkové dozvuky dávné sopečné minulosti, ale pořád se to ještě pod našima nohama děje. I uprostřed Evropy. Země se chvěje, vře a dýchá. Žijeme na tenké krustě, která sotva stačila vychladnout. A na malou chvíli se přestala lámat.